Čekáme na ně a pak se nakončíme ten náš. Ještě informace pro diváky, samozřejmě děti se můžou zabavit v rodinném centru Šaltmane, kde jsou pro ně připraveny nějaké soutěže a podobné věci. Je tady skákací hrad a jako každý rok v podstatě máme tam stanoviště, které je určeno pro ty, kteří si chtějí vyzkoušet, jak to vlastně funguje, jak to vypadá, jaké jsou pocity druhotů, takže máte možnost si tam někdy. Ale jakmile ten motor chytne, když to nastaví základně. Předvede pár průletů. Ten model otočí proti vám, tak najednou se změní vlastně ty strany. To všechno musí ten pilot mít na paměti. No a jak už jsem říkal, to do sebe ti na plochu, děkujeme. Takže to byl Jan 54 a Jarda Pola našeho domácího klubu. No, na ploše už se nám připravuje pan Marian Trpkoš, který je představitelem firmy Extreme Fly. To je firma, která se zabývá dnešní dobou tak dobře takovýchto modelů. A předvede nám stroj jste viděli, není jenom tak samoučelné a samozřejmě ten motor jsem si zamřál vyzkoušet všechny ovládací prvky, jestli všechno funguje jak má. Prostě taková drobná předletová příprava, jestli na poslední chvíli něco neselhalo. Jak už jsem říkal, je to Stojnoukvat 323, je vybaven benzinovým motorem, jednoválcem 3V. 85 kubíků. Dozvěděl jsem se, že konkrétně s tímto strojem říkal, že ho ještě nemá.
je opět společnost, která, u který to není běžný, jo, že máte letecké záchranné služby, jsou asi tři v republice, ale myslím si, že proudovou stíhačku nemá ve svém hangáru nikdo, kromě společnosti DSA. Takže pokud byste se rozhodli pro práci v této společnosti, tak projdete i výcvikem na takovýchto proudových strojích. A sám pan Tuček mi říkal, že se chystá příští měsíc na jsem využil jenom pauzy a krátku se nám připravuje další bombonek dnešního setkání, což je Petr jako PE2. Předvede nám je to Jiří Petr, Moleda, vlastně Bohdaneč. Ten zvuk, který slyšíte, ty to vydávají dva motory, Moky 50, 400 motory, takže opět já pak nebudu rušit ten zvukový projev, protože to stojí za to. Model je vlastní stavby, vlastní konstrukce. Rozpětí 3,2. Váha 18,5 kg. Takže dvoumotorák ve vzduchu. Yeah.